vás vítám u nového videa a toto je vlastně první video, neboli herní video na mém počítači a je to ze hry Happy Wheels. Hra je vlastně, kdyby nikdo neznal, tak hra je o tom, že tady máte různé levely a máte postavičky a musíte těmito levely projít. Takže jsem jich už pár hrál, ale já nevím, dám nějaký prostě, který jsem asi ještě nehrál, třeba tohle. A rovnou bychom se měli pustit do hry. Omlouvám se za to, že nejsou zvuky ze hry, já to ještě zkusím nějak vyladit, ale to bych nebyl skoro slyšet já, takže i když už teď skoro nejsem slyšet, ale já si asi dám tady pana, vypadlo mi jeho jméno, no to je jedno, jasně, musím si vzpomenout. Jo. Aha, tak ten na to asi nebude moc dobrý. Omlouvám se za různorodé chyby, jakékoliv, ještě dolaďuju a teprve začínám, takže nevím, jak... Ježiš, já jsem se spletl, tam toho nemám rád, tohle mám rád. Pardon. Oh! Aha. Trochu fail. Jako kdo umí docela skákat a lítat na 3/4. Dáme si Santa Clause, s ním je to vždycky nejlehčí. Jo, to by už šlo. Takže, tady zapomněl jsem komentovat. Takže, teď tady jsou nějaký nápis. No, dnesky skeráč a jedeme dál. I když nemáme vůbec žádný to a máme jenom nohy a střeva. Jako to měl být smajlík nebo co? Nějaký čáry? Máme jít rovně, tak jedeme rovně, sakra. OK, omlouvám se za to, že skoro nebudu dobře komentovat, protože si na to teprve zvykám. Budu trénovat za kamerou, nebo budu trénovat, abych dokázal komentovat rychle a zřetelně. Takže omlouvám se. Tohle je spíš takový na zkoušku, jestli to půjde. Tady psal, já jsem si to stihl přečíst, co tohle to je za nějakýho obra a měl bych teda jít už konečně komentovat ze hry. A to bylo všechno. Tak, než jsem začal komentovat ze hry, no tak jsem dohrál level. No, třeba G-Office. Jo, tohle jsem ještě nehrál. Takže vlastně tady je počítač, tak jdeme napsat jako tady na YouTube zprávičku, nebo zprávičku někomu jinému, ne tak nic. Jasně, zabije nás telefon, tleskat moc nebudu. Tak, restartujeme level, už víme, co nás čeká, že bychom měli jako tady nemoc šlapat na klávesnicích a prostě jet. Jo, borec, sakryš. No, tak to moc nevyšlo, sakra. Omlouvám se vážně, faily. Většinou mi to jde, ale když komentuju, tak je to vážně těžší. Dřív jsem si říkal, nebude to až tak těžší. Je to těžší o dost a no, faily. Takže tady jezdíme zase po počítači, space tady dáme. Projedeme se po tužce, já se rozjedu. Jako rozjebu, ale to no. Aha, tady je post-it. Takže já mám spadnout tam a mohl mi to někdo říct, teda já jsem si to mohl přečíst. No, omlouvám se. Takže
Já zase po počítači, tady se vůbec nerozjedem, ale jo, rozjedem se tady, nás sežehne tady, hele, jsme tu dole. Tak pojedeme kudy jako, nebo jsme to taky nedali. Když už nás nezabije telefon, tak proč, aby nás nezabil baglej drát. Ježiš, a já jsem se teď moc rozjel. Omlouvám se, vážně, fail. Stejně skoro nebudou žádný komentáře, i když hejtři vždycky jsou a vždycky budou. Bohužel. Nebo taky ne. Omlouvám se, ale na tohle nemám nervy. Dáme nějaký a když tak, prosím vás, když se vám bude líbit tahle epizoda, nebo kdyby se vám začala moje tvorba líbit, nebo tak nějak, tak budu rád, když mi dáte like, ale pro mě ty lajky jsou jenom čísla. Pro mě je hlavní, kdo mě sleduje. To zhlídnutí je hlavní. Když já než to vyrendruju, jasně, zasekni se, já než to vyrendruju a všechno, no tak si to zhlídnu 3krát a pak tam mám 3 zhlídnutí od sebe. A je všechny ty zhlídnutí, nebojte se, jsou ode mě, teda možná tam mám tak 2 zhlídnutí od někoho jiného, ale no to je vedlejší, takže zase jsem tu past, ale už jo. No a takže pokud se vám bude tahle tvorba líbit a pokud budete chtít další díly, no tak já je budu točit dál, i když je budu točit furt, dokud se nenajde někdo, protože vždycky se někdo najde, kdo bude mít moji tvorbu rád, to je jasný. No a takže jdeme hrát. Pořád tady zkoušíme, už jsme byli u noh, který nás napřáhli a teďka taky znova zabili. Proč ne? Restartujeme level. No a byl bych rád, kdyby tam byl třeba pár lajků, abych věděl, nebo jako mě nezajímá, jestli tam budou like, ale ty zhlídnutí mě zajímají. Pokud zhlédnutí bude matura, tak jako budu malinko smutnej, ale ne, že bych RD for my level. OK, jméno. Takže prehistory nehrál asi. Pak bychom si mohli dát nějaký level bros. Jo, no tak, jo, to jsem nehrál. Jsem si to spletl s něčím jiným. No a takže děkuju, pokud tam bude aspoň pár zhlédnutí, pokud se někomu jedinýmu bude líbit moje tvorba, tak budu pořád pokračovat a já vím, já tady furt kecám o všem, ale nekecám o hře, což je jako malinko zásadní, ale no já vím. Tak já bych teda rád vyskočil na ten radioaktivní odpad, když to se netýká toho, že bych to rád v reálu šlápl do radioaktivního toho. A co je tohle? Jo, aha. Teď tady padám jako hodiny. To jsem měl přežít? Aha. Tak to zkusím znova. Trochu divný myslím, že jsem měl přežít tohle, ale když myslí... takže bych měl komentovat hru. Rád bych, kdyby mě někdo podpořil, nebo v komentářích budu rád za komentáře. Samozřejmě vím, že jich tam určitě nebude moc a já nevím, jak tohle mám přežít, já prostě vyskočím sem nahoru a skoro. No tak nic, tak se zase propadnu. Nepropadnu, hurá, teďka ne. No jo, tak já už se jdu propadnout. Jo, přežil jsem to hezky. Jako hlavně, OK.
Pogomen, nebo teď mi vypadlo jméno, se tady jen tak prostě jako sklouzne až do já nevím kam. Se musím rozjet. Já vím, určitě špatný zvuk, doteď bych natáčel docela dost, ale měl jsem prostě problémy se zvukem a proto mi to vůbec nešlo. Taky klidně budu natáčet, jak si něco stáhnout zdarma, protože ne, že bych jako nějak byl jako strašně dobrý, ale vím, jak si nějaký docela dobrý hry stáhnout zadarmo a sice až tolik nepodporuji cracky, ale nějaký hry prostě, jo, nějaký hry mi připadají docela dobrý. Jasně, zabili mě a vyhrál jsem? Nebo taky ne? Jo, asi jo. Jo, tak asi jsem měl jít tam. Tak to zkusím ještě naposledy, protože už to nechce i to jezdit snad 100krát, takže přeskočíme ceduly, narazíme tady do dveří, přeskákáme stoly. Jsem slyšel, že teď nebo viděl i vlastně u youtuberů 3D Happy Wheels. To nevím, jestli budu natáčet, zkusím si to někde sehnat nebo koupit, nevím, jestli to vážně mi vejde. No a tak teďka zase spadneme tady nějakým portálem, já budu držet furt rovně. What? Jo, tak jo. Taky dobrý. Jo, aha. Tak to jsem tam ani neměl na poprvé umřít. Jsem ani nemohl. Nebo mohl, ale jak se to stalo, to teda nevím. Jasně, zapadni do té kosty, předtím si projeď. Jasně, projeď se v kostře. Dinosaura prostě jako to. Čau. No tak sežer ho T-Rexy, nebo kdo to je. Tady musím potom pomalu na vajíčka, bych je přeto asi, nebo mám rovnou je tam do tamtoho. No, zkusíme nejdřív do tamtoho. No, to bylo rychlý. I tady jsou, tak tady to je, no jasně, a kdy to, no to je, no zkusíme tam ještě naposledy, úplně naposledy a potom jiný level. Jak dlouho natáčím? Natáčím 12 minut, tak já bych to dal tak 20 minutek, 25, aby to bylo takový malinko delší, ale ne moc. Sice času mám dost, ale také musím se věnovat pak, než to dám na YouTube, tak já musím znát ve 3 mých aplikacích na to natáčení, nebo ve 3, tak to tam nemůžeš vyskočit jako normální chlap. Jelej, vyskoč. Ale jako vážně, no tak to už. To, jasně, překlop to, tak, konečně. A co jsem říkal? Pardon, jo. Sice mám čas, ale než já to vyrendruju a než si to pustím z že jo, jasně 5x, 8x a všechno najdu, no tak jako mám čas, ale chtěl bych tyhle videa teďka dělat dost často, abych měl docela dost videí, aby se lidi mohli malinko o mě zajímat, protože když mám, já nevím, třeba video, teďka jsem vymazal starší videa, docela dost blbý, třeba jak by neměl vypadat první video, to bylo úplně moje první video, který se mi nepovedlo, ano, lhal jsem tam, že jsem byl u kámoše, já vím, nechápu proč, taky, že jsem byl malinko mladší, když ty vypadám úplně stejně, ale to je vedlejší. Počkat, tady jsme neměli, jo, měli jsme tady vlastně už být, kdy to není tam ten dinosaurus, kterému zdráme a jasně, tak by to mohlo přeskočit takto. Tak bych někdy rád udělal jako vlastní level, že bych vyráběl nebo to a pak bych ho
pak bych ho jako zveřejnil, abyste si ho mohli i vy zahrát. Když tak omlouvám se, tady pípl mobil, hlavně to se teď use arms. Počkej, já si to nepřečil. Jo, takhle. Wow, no tak to musím se rozjet nejdřív. Land here. Jo. Jasně, proč ne? Proč ne? Proč ne? Proč prostě ne? OK, pardon, ale už se na velikačku vypadá to, že je to dobrý level. Hraju ho snad postý. BMX Park jsem hrál, je to docela dobrý, ale když jsem to hrál, no tak jako můžu to dát, ale taky to může většina z vás znát a teďka nebudu, snad nebudu poprvé malinko tady jako failit, protože už jsem si to jako jednou zahrál. Možná nebudu failit, když já jsem říkal. No a teda byl bych rád, kdyby tam bylo aspoň jeden člověk. Je jedno, jestli to bude, já nevím, 500 lidí, anebo jestli to bude 5 lidí, ale hlavně je, že se o to někdo bude zajímat. No, takhle. Ne, to musím teď dělat tohle. Ne. Jo. A teď se nepřerazím, jo. Docela těžký to bylo teď. A zase rychlost. Ježiš. No, vyhráli jsme, ale to nebylo failení, protože to i dlouho točím 17 minutek, tak bych dal ještě chvilinku. Mohl bych zajet level replace někam dolů úplně, třeba laboret, už já to ani nevyslovím. Laboratoř, to česky. Já si tady dám za mýho oblíbeného, nebo si dáme tady chlapka s vozíkem a nebudu nakupovat paně. Jediný, co chci, mít bagetu, mentosky. Jediný, co chci, aby mi zůstalo, chci mít bagetu, mentosky a kolu. Hádejte na co? OK, vezmeme si asi jinýho. Tady malinko panáčka, já bych si jako vzal asi pana Pogomina, nebo já už vůbec zapomínám, jak se jmenují ty panáčky, když jsem to díl nehrál. A já zapomněl, asi tam jsou, jak jsem teďka uviděl, jsou tam nějaký ty mosty, jo. Ach já jsem blbec, já se musím rozjet, ale zastavit, aby se vyzvednul most, který se mi právě zvedá hezky, to jsem docela rád, jo. Který to bude spíš o takovém tom, že musíš se rozjet a pak zastavit. Třeba teď jsem se musel rozjet a já vím, jsou tady miny, ale proč ne? Proč? Docela dobrý. To dávám to si, i když nevím jak, ale jo. Že by? Hustý. Já vím, protože jsem hrál vážně. Prostě připadalo mi to docela těžký ten level. A byl docela dost dole. Já bych dal user level browser. Sorry was the problem. Please wait moment and try again. Okay. Search. Já nevím, najdeme si, já nevím, co by tak mohlo být jako. Jmenuje se Emmet Games, tak napíšu Emmet Games, tyhle. Emmet. Prostě Emmet, tak jo, tak se nedáme nic, žádnýho Emmeta. Kdyby se vás ptalo, proč Emmet Games, tak mě to napadlo, že mám rád ten film, Lego příběh a
dřív jsem hrál Minecraft, teď už ho nehraju, ale dřív jsem hrál Minecraft a jsem se jmenoval Edit Minecraft. Wipeout! No tak to chci vidět. Na to bych si vzal Pogomena. Nebo jo. Já to určitě taky teď říkám špatně, aby si říká, no bože, to je debil. Tak jo. Jak dlouho vlastně nahrávám, protože mě skončilo nahrávání. Mě skončilo asi nahrávání. Ne, pardon, neskončilo mi nahrávání a takže dám restart. Já jsem tady totiž viděl zastřih, to byla menší chyba, nebo vyplo se mi nahrávání, ani nevím proč. Asi to bude vždycky takhle, že se mi vypne nahrávání, když nahrávám 20 minut, nebo já nevím, ale prostě se mi to stalo, takže se omlouvám a stejně bychom za chvilku končili, protože už to bylo 20 minut, to jsem si přesně nějak takto se mi vyplo a takže to bude ještě tak 5 minutek nahrávání a bude to, takže bych měl to. A 5 minut, no přesně by mi to mělo nějak vyjít. Já si pak dám ještě večeři, druhou večeři. Jsem měl špagety, tak no, si dám znova ještě špagety, myslím, že zbyly, no tak to bude výtečný, že úplně. Já nechápu, proč tady teď mluvím o svý večeři, ale je to vážně divný a OK. Jo, zase jsem to přejel, zase jsem si úplně ohl páteři jako nějaký, já nevím, skoro, no tak prosím. Ale no tak. Jo, tak. No, ještě to 5 minut nebylo. Když já bych dal spíš tak 3-4, protože vlastně to bude tak 25 minut, i když to ujde. No, takže vlastně ještě 4 minuty máme, protože už nahrávám. Aha. Už tam budu, už to skoro dám. Protože teprve teď mi došlo, že nemůžu skákat a že bych měl asi co jiného dělat, než normálně jet rovně. Protože takhle skákat, no tak to je jedno už. Jasně, takže nesmím taky skákat, tady musím možná leda skočit tak malinko. A nebo když neskočím, tak se zaseknu tady, takže já se musím jako malou rozjet a předtím jsem to jako malinko dával, malinko neříkám jako, že jsem byl borec, ale malinko jsem to dával. Ale teď už to nedávám, takže já prostě se rozjedu a přejedu to a určitě to dám. Jasně, dám. Vidíte? Jsem borec, proč ne? Měl jsem tam vyskočit u toho prvního a už jsem se u tohohle levelu naučil, abych neskákal, takže asi nějak tak doděláme ten level a potom budeme končit. Snad ho doděláme. Ježiš, já se nerozjel. Možná bychom mohli stihnout ještě jeden level, co na to říkáte? No takže si to jako teďka už zkusíme prostě dát jako borci, praví páni, anebo taky ne. Takže rozjedu se tady zase, ježiš, to já budu mít zase ve slovech chyb, že tam budu zase muset dopisovat si tam hodinu s počítačem. Proč tam jsou ty bezery, aby to bylo těžký, no tak jo, no, ale tak v normálním wipeout aspoň tak trochu tam je voda, že bych musel vylízt po žebříku nebo vyskočit, ale ne, vy musíte zemřít, i když by byl ten level, kdybyste nezemřeli. To by bylo k ničemu, to byste se jen pro zábavu rozjeli a k ničemu by nebyl.
Takže omlouvám se, zase mi spadlo nahrávání, ale na půl minuta už by byla docela k ničemu. Takže omlouvám se za to padání, ještě to zkusím nějak vyřešit, ale sestříhat ještě to tolik neumím a bude to malinko obtížný, ale jo, musím se zlepšit. Takže snad se vám video líbilo a prosím, aspoň se na to koukněte nebo dejte like. Takže ahojda.